Babička hledala zvířaly a kuřátka byla na obloze a kuřátka je snědli. A šli za takovým velkým tatínkem toho malého kohoutka. Šli odešli a tady byl tatínek. Ejtla. Mami. Šlapičko, plavko. Šlapičko, běž tam, mamičko. Šlapička říkala, tam je pás. A kohout je tam. Osničkem váma. Ano, vám. Já se tam bojím. Neboj se to. Tam jsou dobrý baky. Byla jedna slabka, nadávala 3 vajíčka. Máš tam Žožu? Mám Žožu, jak čte. Ještě čti. Byla jen Vládka, prodávala 2 jatka pro Šlapičku a pro Kohoutka a měli za ní všecko, co spatali s kuřátkama. Máš tam Žožu? Mám, krásně, syneče.